přijeli večer a dneska tady pomáháme a zase zítra jedeme. Jo, jo. Do Sarajeva a v neděli pro Čečkovák. Dneska jste něco pěkné objevili? No, já jenom vozím. Co jste dneska objevili? Kopeme novou takovou štolu, chodbu, aby jsme se dostali podle skrynu už do nějaké prázdné chodby. Zatím to je teda hodně zasypaný a hlavně tady pomalu přesotáhá v rukách všechno v kyblech asi 60 metrů teďka. A můžeme tam nafotit tu chodbu, nebo se tam nedostaneme? Tam se nedostanete, tam je obrovské bahno, voda. A je tu malý a byli byste úplně špinaví a kameru byste asi úplně uničili. Tam opravdu jenom s tou kamerou po jedné ruce byste museli prostě jít a ani tak je tam nejmoc bezpečné, protože tam to občas padá ještě. Kolik je tady asi dobrovolníků? Něco odjelo, ale přibližně průměrně. 15. Průměrně. Dneska v tunelu? Jakože? Dneska by mohlo být tak, no, kolem 15. Víme se o tom, že toto je vlastně keramika, ručně vyrobený keramický materiál. No, našel se nějaký jeden, ten tady je teďka ve zkoumání, občas se něco najde, ale vždycky to jde na zkoumání, protože nejspíš tady tekla nějaká voda, takže je to hodně tý oblázku, takže je to omletý vodou. A ještě se zeptám, kdybys tohle dělal normálně venku, tak jsi stržený za týden. Určitě, já jsem... Děláš dva týdny a cítíš se jak teda? Úplně dobře, protože teda vlastně zjistit, čím jde člověk hloubějš, tak tím je čerstvější vzduch, jak kdyby to byla nějaká klimatizace, ten vzduch je pořád stejný a hlavně plně nabitý záporným jonty, takže tady až 40 000 záporných jontů. Takže to způsobuje, že člověku se opravdu hodně dýchá dobře a nadechuje se do plných plic. Takže ve finále ty když pracovat za účel, aby se vyléčil. Vlastně je to takový léčebný pobyt, přesně tak jako. Takže i když svaly bolí, ale opravdu se tady dobře dělá, prostě dobře se tady pracuje, dobře se tady dýchá a čím jde člověk dál a hloubějš, i když jde jeden vchod, tak je stále lepší a lepší. Přijďte všetci do Ravné, tady se podívat na pyramidy a do tunelu. Toto je Čech. Česky. Můžeme se objímat. Čau. Pojďte se objímout. Nikdo nechce. Dobro štěstí. Zkus se zeptat. Jsme tady objevili Češku, která tady dělá svou práci výborně na znamenitou. Takže se nám to něco řekneš, jak jsi dostala, jak tě to baví. Já jsem byla na přednášce doktora Osmaničoviče. Semira sama. Super. A tam mě to prostě motivovalo. Jsem si řekla, jo, super, chci to vidět, co to tady je, co skutečně je. Je to poslední turnus 8. za tento rok a vždycky to na 14 dní. Takže jsi nevěděla, co máš čekat do toho a najednou prostě zjistila, že je to super a nechci naspát. Nechci naspát. Zpátky do reality. Je to úplně jiná realita tady, no. A máme nějaký nález? Ukáži nám? Co jsme tady objevili? Objevili jsme tu kámen. Má tam asi zprávu z Austrálie. Na vodobý mobil. Teda vysoce zajímavé toto. Tohle je fakt dobrý. Tohle je teda hodně dobré. To je taková, kdyby má pán. Nějaká zpráva, no. Neklepej se to. Hrozně klepej. To je zrušení. Já vím. Já se klopu. Ještě ti to spadne, jak jsi tady 14 dní nadarmo, kamaráde. Pojď na čele. Ahoj Češka, přijďte do Vysokého.